Ahoj fantazáci, strašně jsem se na vás těšil, jsem tak strašně rád, že jsme zase spolu. My se spolu podíváme na nějaký knížky, my se podíváme na nějaký moje srdcové záležitosti, doufám, že i na vaše. No prostě jsem se hrozně těšil, jdem se mrknout, co jsem si pro vás připravil. První kniha, kterou já jsem si pro vás dneska připravil, je Projít ohněm od Jakuba Hozy. Já vím, že obálka jako taková není úplně lákavá, ale cestu se přeneste, protože ten obsah minimálně, já si myslím, že stojí za to. Nakoukl jsem, najednou jsem začal číst, velmi rychle přečetl, o co se teda vlastně jedná. Vycvičený elitní český bojovník, nebo válečník, nebo voják, se již v důchodu živí jako instruktor kurzu přežití. A během jednoho z těch kurzů se prostě najednou objeví nějaký týpci, začne se tam střílet, začnou se dít divné věci, oni ho odtáhnou do nějakého rozpadlého hradu, kde na oltáři plápolá fialový oheň a postupně začnou ty jeho účastníky toho kurzu toho ohně házet, až tam nakonec hodí jeho, ale co se nestane, když se toho, aby schořil jako ty ostatní a posílil tam takové zajímavé postavy v okolí, tak on ten fialový oheň střebá, stane se z něj něco víc a od té doby je na útěku, je rovnou zvěří, zabíjí, získá lepší schopnosti a dovednosti. A nechci, aby mi někdo bral za slovo, jo. Není to Kulhánek, ale myslím si, že nějaká inspirace tam panem Kulhánkem proběhla, ale je to oproti Kulhánkovi, Kotletovi a Kopřivovi, je to slušná verze upírů, asi takhle bych to řekl, jo. Je to takový klasický městský fantazie, fakt jako loví, přichází na to, co se s ním děje, proč je takovej, rozplejtá to celý, jako co se děje, jsem tam nějaký jako zvraty. Pro mě jako odpočinková četba, všechno příjemné, všechno super, fakt jsem si to užil. Budu se dokonce těšit, jestli bude nějaký pokračování. Takže já bych tomu úplně s klidným srdcem dal nějakých 8 dráčků z 10, protože si myslím, že za přečtení to stojí. Další kniha, kterou tady mám, je samozřejmě Balada o ptácích a hadech. Celku dlouho očekávaný titul, není to tak dlouho, co dorazil na knihkupectví. O co se jedná? Já si myslím, že spousta z nás tuší, pro ty, kdo by netušili. Jedná se o prequel k Hunger Games, kdy vlastně vystupuje tam Snow, tak jako všichni známe, akorát je mladý, kdy začíná tak nějak v podstatě celý ten jeho životní směr a celá ta kniha se na něm vypráví o tom, jak desáté hry, desátá sklizeň, se rozhodli, že se provedou trošku jinak než těch 9 předchozích, že se jednalo víceméně o jenom masakr, o nic jiného. A se rozhodli se teda, že tady při těch desátých hrách dají s plácům trenéry. No a Snow získá taky samozřejmě svěřenkyni, něco z 12. kraje, dívka, nejenom, že je slabá, ještě je to dívka, takže moc nevěří tomu, že by mohl vyhrát nebo se dostat dostatečně daleko na to, aby mu to zajistilo místo na univerzitě, protože bez té univerzity prostě bude nikdo. A celý se to vlastně samozřejmě teda odehrává v tom, že jak probíhá ten výcvik, jak se politikaří, co se stane, že Snow je nakonec Snow takovýho, jaký ho známe, jak to vlastně dopadne s tou splátky z toho 12. kraje, to všechno odkrývá tohleto autorce. Nic nezmizlo z jejího psavého umu, psacího umu nebo umu psaní, protože kniha je stále čtivá a já jsem teda teď někde v nějaký první třetině, takže stále čtu velmi čtivá, velmi mě. Konečně se těším vlastně, až se začne něco dít, protože teď ta první část knihy je taková hodně jakoby o vyprávění toho, proč to tak je, jak to tak je, co se bude dít asi a jak se nebude dít, ale je tam spousta očekávání, takže čekám, jestli budou naplněny nebo ne. Určitě vám doporučuji si přečíst, pakliže jste fanoušky Hunger Games, tak je jasný, že si to musíte přečíst, jako bez toho to nejde. Další kniha, kterou jsem si dnes připravil, nemůže být nic jiného než literární RPG od pana Atamanova, Past na panovníka, třetí díl temního bylinkáře. Byť tentokrát nebudu tak euforický jako vždycky, když vyprávím o literárním RPG, protože tady jsem byl jemně zklamán.
První dva díly nás krásně uvedly do světa. Kdo viděl, víte, že jsem mluvil o tom, že kombinace toho, jak to funguje v reálném světě a jak to funguje v tom herním světě, se krásně prolíná, hezky to funguje. Je to něco nového, něco neotřelého. Ten třetí díl začal pro mě tak jako velmi nepochopitelně, najednou z ničeho nic se jak virtuální přítelkyni, tak ta reálná rozhodli, že našemu ústřednímu hrdinovi v podstatě ukážou styčený prostředníček z nějakého pro mě nepochopitelného důvodu. Vytvářely se tam konfliktní situace, kde jako logicky úplně být neměli. A celý to tak jako směřovala k něčemu, že jsem se trošku bál, co z toho bude. A nakonec jsem se bohužel dočkal. Dočkal jsem se toho, že co jsem si tak liboval, že konečně některá z těch literárních RPG se nehonosí tím vtažením a tímhle s tím fenoménem, tak nakonec se tam objevilo. Jo, takže budu doufat, že to je předzvěst něčeho mnohem lepšího, protože samozřejmě to má další díly, teď bohužel zrovna netušíme, kdy ten čtvrtý bude, není ještě někde ohlášen. A já jenom doufám, že tohle to fakt jako celý to zašmodrchání, to, co mě v tom zklamalo, že to bude nějak uspokojivě vysvětlené, nějak uspokojivě uchopené a já se zase budu moc těšit na pokračování téhle z té série, protože v současné chvíli, a to jenom proto, že jsem fakt jako skální fanoušek literárního RPG, tak tohle to má pro mě 6 zdráčků 10. Kdybych fanoušek literárního RPG nebyl, tak to má 4 z 10. Dneska tady pro vás mám ještě jednu specialitku a já z ní mám ohromnou radost. Něco takového vyšlo. To řada gamebooku Fighting Fantasy Ian Livingstone. Přístav nebezpečí. Určitě věřím tomu, že spousta z nás zná. Protože Fighting Fantasy to jsou gamebooky mého dětství. Tam jsem poprvé ochutnal RPG. Tam se poprvé ze mě stal hrdina. Jo? A pokud by se snad neznali, tak v kostce jenom o co jde. Na začátku se z vás stane hrdina. Příběh vypráví v podstatě o vás, vy jste ústřední hrdina, dostanete vybavení, naházíte si svoje schopnosti a dovednosti a vypravíte se do příběhu, kde se snažíte přežít všechny nástrahy, monstra, lupiče, sbíráte vybavení, snažíte se prostě všechno dotáhnout do zdárného konce, což probíhá vlastně tím, že po přečtení určitého textu dostanete na výběr možností dostat se někam dál, což pro nás znamená, že otočíte na nějakou jinakší stránku, kde je text, který byste pokračoval. A tohle to celé vás provede zajímavým, poutavým RPG příběhem, kde snad jako hrdina přežijete a získáte odměnu, princeznu, mocný kouzlo, pokaždé je to něco jiného. Já věřím, že vás to bude bavit stejně jako mě, protože u mě teda určitě chybět nebude. A za mě, za tu nostalgii, za tu super práci, a teď to znovu vyšlo, to má 10 draků z 10. Tak v dnešním slovníčku bych si s vámi rád popovídal o dalším podžánru fantasy, a to o podžánru mýtické fantasy. Mýtické fantasy, aspoň za mě zajímavé, velmi čtivé, nebo aspoň mě se líbí, až vám povím, o který případný autory a jejich díla se jedná. Myslím, že mi dáte za pravdu. Ale o co vlastně jde? To mýtické fantasy jako takové se většinou odehrává v současném světě, kde jsou nějaké archetypy nebo symboly z mýtů a folkloru. Což třeba Robert Holdstock a jeho Les Miták, a nebo myslím si, že mnohem známější Neil Gaiman a jeho Američtí bohové. Vzpomeňte si, jak to vypadalo, že to prostě byla v podstatě souboj starých a nových bohů, spousta kultur, spousta mýtů se odehrávala v jednom příběhu. A to přesně ten nejryzejší příklad toho, jak vypadá mýtické fantasy. Tak jo, fantazáci, a jsme na konci dnešního dílu. Já jsem velmi rád, že jsme se po dlouhé době zase viděli, že jsme si společně mohli projít nějaký tituly, že jsme se podívali na nějaký zajímavosti. Snad jste se ve slovníčku dozvěděli něco nového nebo zajímavého. Já se na vás budu těšit zase moc příště. Mějte se krásně. Ahoj.